V rámci literárního festivalu Goethu v podzim, který v Mariánských Lázních probíhal od 3. do 10. října, se konal ve středu 7. října v Městském muzeu vzpomínkový večer na Miroslava Horníčka. Přítomni byli jeho přátelé Pavel Kopp a Rudolf Tomšů. My jsme společně prožívali jeho každoroční léto, který trávil v Mariánkách, ale pravidelně každý rok několikrát přijel k nám. Ne, že bych ho já oslňoval svým intelektem, to v žádném případě, ale moje žena je skvělá kuchařka. Rudolf Tomšů kromě jiného natočil s Miroslavem Horníčkem celkem 4 filmy a na zážitky během natáčení dodnes velmi rád vzpomíná. Hezký zážitek je ten, že jsme měli točit a on vyšel ze svobody a já říkám, Miroslave, vrať se a vohol se. Byl zarostlej, protože v tom detailu potom je to vidět. Že? A on si povzdech a říká, tak to si druhej. První byl Alfred Hitchcock. Autor filmu vzpomíná na svého přítele Miroslava Horníčka jako na mimořádně dobrého a hodného člověka. On byl klasický prototyp hodného člověka, skvělého kamaráda, takže ta vzpomínka na něj je jenom ta nejlepší. S texty Miroslava Horníčka spojil svoje fotografie ze živých italských ulic Pavel Kopp v knize Chvilky z Itálií. Já jsem Mirkovi poslal pár fotek a čekal jsem, co on na to, a on mi řekl, ty fotky mi mluví z duše, já to napíšu. 100 stránek musel napsat, aby to mohlo vyjít. Vymyšlené příběhy a dialogy Miroslavem Horníčkem vtipně doprovázejí v této knize jednotlivé černobílé fotografie a zachycené postavy objektivem fotoaparátu. Já jsem moc rád, že ta knížka se nám podařila vydat po různých peripetiích. Nebylo to jednoduché, protože Mirek vždycky někde něco řekl a řekli mu, že mu nic nevyjde, takže to bylo v šuplíku 3 roky. Kniha Chvilky z Itálií vyšla poté i v italském jazyce. Panely s fotografiemi z křestu této knihy můžete kromě dalších dokumentů a úryvků z textu vidět právě v Městském muzeu. Tady je z toho panel, kde křtíme s paní Giulietou Massina, manželkou Federica Felliniho, křtíme tuto knihu. Mirek na to do smrti vzpomínal jako na nejlepší zážitek, jak si z Říma. Jo. Nenechte si proto ujít netradiční výstavu v Městském muzeu, kde jsou propojeny umělecké fotografie Pavla Koppa s inteligentním humorem Miroslava Horníčka.